Dobrý večer. Já přináším vzkaz od Josefa Středuly, který si velmi váží a děkuje za tady tu akci, ale protože se nemohl osobně zúčastnit, tak mne vyslal, abych vás oslovil těmito několika větami. Vážení účastníci vzpomínky na oběti nehody v Kralupském závodu Unipetrolu, vážení pozůstalí, vážení kolegové a kolegyně, rád bych vyjádřil poděkování iniciativě Práce nesmí zabíjet, která toto pětní setkání uspořádala. Je totiž nesmírně důležité nezapomínat na každého jednotlivého pracujícího, který se zraní nebo zemře při výkonu povolání. Není přitom důležité, zda jde o pracovníka z České republiky nebo Rumunska. Všichni jsme si navzájem spolupracovníky a spolupracovnicemi. Práci na sebe spoléháme a naše bezpečnost záleží na nás navzájem. Jde o člověka. Je příznačné, že se na tomto místě, nedaleko od místa osudné události, schází lidé v gestu univerzální solidarity a sounáležitosti, aniž by zemřelé dělníky znali osobně. Když jde člověk pracovat do zahraničí, přináší si sebou velmi málo ze svého života a stává se tak mnohem zranitelnější. Nezná jazyk, nezná lidi, nezná pravidla a zákony a v případě nouze se nemá na koho obrátit. Globalizovaný trh práce umí této zranitelnosti využít a naším úkolem jakožto odboru je, abychom dokázali prosadit taková pravidla, která by tuto zranitelnost zrušila. Nikdo by neměl vydělávat na vytrhávání lidí z jejich vlastního prostředí. Na tom, že v jejich zemi se za práci platí ještě míň než zde, a na tom, že se v případě nehody snáze zbaví odpovědnosti. Je třeba velmi důrazně říci, že způsob organizace práce, outsourcing a najímání pracujících z jiných zemí nesmí za žádných okolností vést ke snížení požadavků na bezpečnost a ochranu zdraví pracujících. Stojíme zde, abychom připomněli sobě, svým kolegům a celé pracující veřejnosti, že důstojné pracovní podmínky jsou předpokladem důstojného života a lidské důstojnosti vůbec. A proto vzpomínejme na mrtvé, bojujme za živé. Josef Středula.